To jsou písničky, které já říkám, že jsem je polepšil. To jsou písničky, které měly špatný konec a já jsem jim ho změnil. Nebo jim konec chyběl a já jsem jim ho teda doplnil. Prostě, a nebo písnička byla krátká, ale mně se strašně líbila, tak jsem ji prodloužil. Tento princip objevila moje dcera Cecílie, když byla malá. Když jsem ji vedl do školky a já jsem ji cestou něco vypravil, nebo jsem ji zpíval. Zpíval jsem ji píseň, kterou znáte. Všecky, no, o tom myslím, já jsem malý myslíveček a ten. Všecky panenky stráví jdou, jen má milá nejde. Ona se tam posekala, všecká kreví ujde. Ona se tam posekala, všecká kreví ujde. Podívám se, Cilka brečí, sopelí, teče tou mou rukou si ten sopel. Já nechci, aby ušla všecka krev. Takže Cilko, to spravíme. A než jsme došli do té školky, tak jsme to spravili. Nic se neboj, myslívečku, žádného neštěstí. Panence to zalepíme velikou nápasí. A je. Nebo znáte píseň Plzeňská? Plzeňská věž převyšuje kopce. Tu jsem také polepšil. A znáte ji? Plzeňská věž převyšuje kopce. Plzeňská věž převyšuje kopce, ať si chodí za mou milou rohce, ať si chodí za mou milou rohce. Já jsem chodil, už chodit nebudu. Já jsem chodil, už chodit nebudu. Já miloval, milovat nebudu, já miloval, milovat nebudu. A ona myslí, že to žádnej neví. Ona myslí, že to žádnej neví, že tam za ní dva myslivci chodí, že tam za ní dva myslivci chodí. Ten jeden to o tom druhém neví. Ten jeden to o tom druhém neví. Počkejme si, až se to jen doví. Počkejme si, až se to jen doví. Pak ten jeden druhého zabije. Pak ten jeden druhého zabije. A pak přijde na radu ta zmije, a přijde na radu ta zmije.